Já bych pana profesora Jiřího Drahoše představil trošku jinak než Martin. Nejdřív bych začal asi těmi objektivními daty a teprve potom bych přidal nějaký osobnější pohled. Mezi ta objektivnější data patří to, že v současnosti je pan profesor Jiří Drahoš senátorem za volební obvod číslo 20 na Praze 4. V minulosti byl po 8 let předsedou Akademie věd České republiky. Vzděláním je fyzikální chemik, specialista na vícefázové chemické reaktory. Je oceněn doktoráty univerzit v Bratislavě a v japonském Kobe je nebo byl redaktorem časopisu Chemical Engineering Research and Design. Stojí za řadou, za řadou patentů. Kromě těchto vědeckých úspěchů je také ženatý. Jeho, jeho žena se jmenuje Eva a je otcem dvou dcer. Teď jsme se tady chvilku povídali o jeho chalupě to můžu možná taky přidat, velice rád pobývá na své, na své chatě, rád běžkuje a rád se venuje turistice. Já myslím, že většina jsme ho zaznamenali co by kandidáta na prezidenta České republice v roce 2018, podle vlastních slov, se o tuto kandidaturu ucházel nebo kandidoval, kvůli tomu, že začal mít obavy o naší mladou českou demokracii, začala mít obavy z toho, že naše společnost je čím dál tím více pod vlivem populismu a že v naší společnosti čím dál tím více cítit apatie vůči demokratickým hodnotám. Teď přijde ten osobnější pohled. Pan profesor postoupil v tomto kole do druhého, teda v této volbě do druhého kola společně s Milošem Zemanem, mně osobně je velice líto, že v druhém kole nás pro pana profesora nehlasovalo o 152 185 občanů a občanek více, protože si myslím, že pak by na, nejen na Pražském hradě jistě bylo více důstojnosti a méně chaosu. A tím už se vlastně dostáváme. A tím už se tak plynule dostáváme k tématu přednášky pana profesora, což bude od řádu a chaosu ve vědě k chaosu v politice. Pane profesore, děkujeme, že jste si na nás dneska udělal čas a předávám vám mikrofon. No, dámy a pánové, Děkuji, tady děkuji panu řediteli za pozvání. Přijel jsem moc rád. Já jsem před COVIDem jezdil tak jednou za šest neděl na nějaká gymnázia, kam mě zvali. Debaty byly různé o volbách, ale, ale taky jsem tam uplatňoval něco z toho, co vám tady dneska chci předvést upozorňuji, že moje přednáška není vizionářská. Žádnou valnou vizi si z toho neodnesete. Já jsem si říkal, že tak jako vysokoškolský profesor bych vás mohl ještě zbytkově o něčem poučit, ale velmi zbytkově, protože už nepřednáším na vysoké škole, doktorandy jsem pustil k vodě tedy, když obhájili, a, tak, ale ta přednáška má trošku jiný charakter možná než ty, které tady běžně zaznívaly s tou vizí. Jinak v táboře jsem byl čtyři měsíce na základní vojenské službě, to bylo v roce 72, a ještě si pamatuju ten velitelství západního vojenského okruhu, dneska je tam vojenská policie, ještě něco takového a viděl jsem, že kasárna nebo nějaká vojenské objekty tam pořád jsou, ale jinak jsem tady měl taky jednu velmi zajímavou debatu v rámci prezidentské kampaně, byl jsem tady na několika konferencích českých, které se tady pořádali a tábor, pro tábor mám sympatie, takže jsem rád, děkuji pane řediteli za pozvání a přijel jsem velmi rád. Tak tu přednášku jsem nazval od chaosu řádu a chaosu ve vědě, chaosu v politice. Já bych vás opravdu rád v té první části, takové té kvázi vědečtější, ale nebojte se, nebudu vás zatěžovat příliš velkými pojmy, rád seznámil s tím, co je chaos a jak vlastně funguje matematický chaos, nebo taky možná říkat deterministický. A, a dostal bych se potom k tomu chaosu v politice kam jsem se vlastně já také dostal přes tu prezidentskou volbu, poté jsem byl zvolen do Senátu a někdy kroutím hlavou nad tím, a bohužel už jsem taky považován za politika, co, ale pořád bych řekl, co ti politici, kteří neznají nic o teorii chaosu, co to tam předvádějí, ale tak pokusím se, Pokusím se nejdřív, jaké jsou cíle téhle přednášky. Tak pojem chaos, k tomu se dostanu, jen se zeptám, kdo z vás ví, co jsou fraktály nebo co je fraktální geometrie? No tak nějaké minimum rukou vidím, takže fajn, nebojte se, dozvíte se to taky. Eh, takže pok, zku, zkusím vás seznámit s těmito pojmy, eh, pokusím se vám potom vysvětlit, že jsem nešel do, to, do politiky jenom kvůli té znalosti chaosu. Eh, od toho chaosu eh, matematického se odpíchnu tedy k tomu chaosu informačnímu, který dneska je velmi hojně využíván, bazneužíván politickým cílům, no a přestože ty body nebudou vypadat mnohdy úplně optimisticky, tak se pokusím uvedenému navzdory skončit jedním optimistickým slajdem. Já jsem, já tedy jsem fyzikální chemik původem, ale pak jsem se věnoval oblasti, které se jmenili, která se jmenuje chemické inženýrství, pozor, neplesci, Absolvent V.Š.H.T. Praha za mého času nebylo žádné bakalářské, magisterské studium, čili byl inženýrem chemie, takže já jsem byl taky inženýrem chemie, ale chemické inženýrství je speciální disciplína, která se nezabývá tím slejváním ze skumavky do skumavky a koukáním, jak to reaguje, ale naopak je třeba převést. Problém výroby ve skumavce do e, reálného provozu a do chemických reaktorů. Takže já jsem se e, většinu života zabýval dynamikou vícefázových reaktorů, plyn, kapalina, pevná fáze. Ono to zní hrozně vědecky, ale hejte, e, dynamika je, že se něco mění v čase. E, tohle je schéma reaktorů. E, tento typ reaktoru, v tomto typu reaktoru se vyrábí spousta chemikálí. Nalije se tam nějaká kapalina, chemická látka kapalná, probublává se skrz to takovým perforovaným dnem nebo tryskami plyn. Dochází tam k reakci, kdyby k té reakci nedocházelo ochotně, dá se tam taky přidat katalyzátor ve formě části, to je ta pevná fáze. Čili je tam plyn, je tam kapalina a je tam pevná fáze a tenhle ten, tenhle ten systém se, jak říkám, používá pro výrobu spoustu chemikálí. Ty reaktory jsou obrovské, nebo, nebo ty velké, nikoli jako jaderné, ale mají třeba průměr několik metrů. Ty, ty, ty tekutiny, kapaliny, které tam jsou, můžou být taky velmi viskózní, takže promíchat to je taky velký problém. Ale to není v tomto případě důležité. Čili odtud dynamika vícefázových reaktorů, třífázových, dvoufázových, jak se to vezme. A já vám teďka předvedu na jednom videu, které tady mám jediné, předvedu, jak vypadá takový reálný, pořád v laboratorním měřítku, dvoufázový reaktor, plyn kapalina, když Začnu jenom s vodou napuštěnou nad tím, nad tím sítem, nebo nad tím sítem, kudy se tam uvádí plyn. Je tam voda, spustím průtok plynu a vy uvidíte jednak náběh toho, toho reaktoru, je to za sklem, takže je to vidět, je tam spousta bublin, jsou tam víry. Po určité době se to dostane do takového, my říkáme, ustáleného stavu, který je hrozně složitý, on je stejně komplikovaný jako ten náběh a výběh, ale prostě to je to, co nás zajímá, jak ten reaktor funguje, jak bychom ho popsali. Jo, dobrý, no tak, tak helejte, to je náběh když se začne pouštět do, do, té kapaliny plyn, teď se to začíná pěkně, ví, začíná to vířit, jsou tam malé víry, velké víry, menší bubliny, větší bubliny a teď je to v takovém roztomilém stavu, který chemický inženýr vyžaduje a my stojíme před problémem, jak to popsat. Takže teď video za chviličku doběhne, zase přestane proudit plyn, uklidní se to a ty přechodové fáze bych odřízl a to, co nás zajímá, je, jak popíšeme tenhle ten složitý systém. Vy už určitě znáte slovo turbulentní, turbulentní je samozřejmě i politika, ale turbulentní je atmosféra, proudění vzduchu a tak dále, takže tohle je jeden z typických turbulentních systémů. A jejich popis je velmi obtížný, a jedna z metod, jak to popsat, a my to potřebujeme matematicky popsat, proto abychom mohli třeba z toho, tohle byl asi 40 cm průměr té nádoby, abychom to mohli převést do toho velkého měřítka. Tak to potřebujeme matematicky popsat. A jedna z metod, jak to udělat, je využít teorii chaosu. A teď, teď bych vám krátce okomentoval, co je chaos v pojetí matematiků. Eh, rozdíl mezi tím klasickým chaotikem, že jo, nebo chaotem, vy taky říkáte o svých kolezích, to je chaot totální. Eh, tak rozdíl, eh, rozdíl mezi tím, že někdo je naprostý chaot a matematickým eh, chaosem, je to, že chaotik je vlastně člověk, který se chová náhodně. Zatímco matematický chaos je předvídatelný. Jak uvidíme, krátce je předvídatelný jenom do určité míry, tak on ten chaotik taky, ale když mu to vleze do hlavy, tak... Takže, takže chaos v podání lidí není ten úplný chaos, ale matematicky, ale je to spíš náhodná věc. Zatímco matematický chaos je, a to je taková kvázi definice, schopnost předvídat budoucí chování a je tam to nejen komplikovaných systémů, ony i velmi jednoduché systémy e, se mohou chovat velmi složitě, ty systémy jsou dynamické, protože se mění v čase a e, čili schopnost předvídat jejich chování výrazně klesá s časem. No, typický chaotický systém je zemská atmosféra, my umíme předpovědět počasí dobře na, na hodinu nebo na dvě. Stejně vám to neřekne, jestli v távoře opravdu bude lejt nebo nebude, ale na, na pár dnů je to tak dejme tomu, ale takové ty meteorologické předpovědi na týdny a měsíce dopředu, oni to stejně tahají jenom z analogií s minulými lety a tak dále. Takže tomu, tomu já moc nevěřím. No a k popisu chaosu se používají právě velmi složité geometrické struktury. Těm tím říkáme podivné atraktory. Zase, jestli zvedne někdo ruku, že se setkal někdy s termínem podivný atraktor. Nevidím nikoho, nevadí. A, a, ty, fra, a ty atraktory podivné mají takzvanou fraktální strukturu. A já vám to velmi zjednodušeně objasním. Podívejte. Když si zadáte do vyhledávače Google termín Strange Attractor, to je podivný atraktor, tak vám tam vyběhne galerie úžasná, kterou si můžete vytisknout a pověsit si na zeď, pokud budete fandové takovýchto obrázků. To, to je vlastně jakási třírod, v tomto případě třírozměrná struktura, na barvy nehleďte, ty tam jsou jenom proto, aby to bylo líp vidět, která, možná přepnu ještě na tenhle ten atraktor, která nám slouží k tomu, že my víme, že řešení toho chaotického systému, té, toho složitého systému, řekněme nějakého kousku atmosféry, kdybych to zjednodušil, je někde na, v rámci tohohle toho atraktoru, téhle struktury. Ale problém je v tom, že my nevíme jednak přesně kde a jednak nejsme schopni předpovídat, jak ten systém, který pořád je omezený v těch hranicích toho atraktoru, té té úděsné struktury, tak že je někde tam ale, a, a nemůže ji opustit, ale my nejsme schopni předvídat, jak se bude chovat dál, nejsme to schopni dělat přesně. Jinak tohle je atraktor zvaný motýlí křídla, já se k němu ještě krátce dostanu, ale dříve než vám řeknu, co je, co je atraktor trošku víc a co je to vlastně fraktální struktura atraktoru, tak se musím zmínit o tom, co je fraktální geometrie. Polský matema, francouzský matematik polského původu Benoît Mandelbrot si kdysi řekl, že vlastně ta příroda kolem nás se vůbec netváří jako taková ta euklidovská geometrie, jak jsme zvyklí, to znamená v euklidovské geometrii to, co vy se učíte, má bod rozměr 0, přímka jakákoliv čára má rozměr 1, plocha, že jo, to je 1 na 1, rozměr 2 a, a všechno prostorové, včetně tohle ovládače, a tak má rozměr 3. A, a Mandelbrot si říkal, no jo, ale ty stromy to nejsou žádné kuželé a blesk se taky nešíří po přímce a on si vymyslel, fraktální geometrii, že o fraktus je vlastně zlomek, čili zlomková dimenze. To znamená, ve fraktální geometrii má rovná čára dimenzi 1, rozměr 1, to je stejně jako euklidovský, ale jakákoliv klikatá čára má rozměr mezi jedna a dvě. Víte, ono to má vlastně logiku, protože když dáte malému dítěti papír a tušku ještě takovému, které nekreslí, které jenom čmárá, tak vlastně to dítě matematik by to skritizoval, protože to není ten správný postup, ale to dítě vlastně začmárá ten papír tou čárou. To znamená, ono přejde od dimenze nebo rozměru jedna k rozměru dvě, že? Jo? Ono přejde od čáry k ploše. No a třírozměrné objekty, že jo, já, já tady mám vlastně někde v tašce, ale zapomněl jsem na to, a vy všichni víte, jak vypadá drátěnka na nádobí, že jo, tak když máte kámen, tadyhle šuter, který někde najdete, křemen a tu drátěnku, tak jsou to oba třírozměrné objekty, ale ta drátěnka je přece jenom něco jiného. Takže drátěnka na nádobí bude ve fraktální geometrii něco, co má rozměr mezi dvěma a třema. Tři to už je ta pevná vyplněná část, a, a dvě to je plocha, že jo, zase když. Když zmačkáte list papíru teoreticky dvourozměrný, on má samozřejmě nějakou tloušťku, tak to není pravda, že by to bylo dvourozměrné. Ale když ho zmačkáte, tak, tak dostanete nějaký prostorový objekt a zase asi je něco, jiný, něco jiného, než třeba nějaký kámen nebo nějaká hmota vyplněná prostor vyplněný hmotou. Takže to, to, s tím přišel pan Mandelbrot a udělal matematikům docela revoluci v hlavě, protože spousta z nich to dodnes ani, ani moc nemá rád a tu fraktální geometrii, ale já vám ukážu pár pár takových obrazců. Tak už jsem říkal, že ve fraktální geometrii rovná čára je jediná, která má rozměry. Jedna, jinak tady je kochová křivka, já, já se k tomu ještě dostanu, a tady je takové to, není to čmárání dítěte po papíru, ale třeba tahle čára má fraktální dimenzi 1,8, čili směřuje víc k té Ploše. A ještě tedy fraktální geometrie. Řekli jsme si, co je to fraktální geometrie, rozměry neceločíselné. A pak ještě jeden pojem, a to je fraktál. Fraktál je jakási struktura a ta má tři takové, ona může mít víc vlastností, ale je sobě podobný. To znamená, v jakémkoliv měřítku pořád. Vidíme ten fraktál jak s charakteristickým tvarem, hned to demonstruji. Má na první pohled velmi složitý tvar, ale dá se vytvářet velmi jednoduchými matematickými pravidly, čili můžete to dělat na počítači do nekonečna a skládá se ze stále většího množství stále menších struktur. A já tady mám teď ukázku pár. Geometrických fraktálů, to jsou ty, které když jste počítačový fandové, nebo si stáhnete nějaký program na tvorbu fraktálů, tak vám to tam bude solid na obrazovku, velmi zajímavé obrazce. A pak existují taky přírodní fraktály. Čili tohle je, tohle je jeden takový efektní geometrický fraktál. On trošku může evokovat v mém vědeckém případě bubliny bubliny v reaktoru, že tam je několik velkých bublin, pak jsou tam menší, menší a ještě menší. Když si z toho vidíte, že to má tu soběpodobnost, to znamená, jakmile, jakmile z toho vyseknete jednu část a zvětšíte ji na tu původní, tak nerozlišíte, že to není ten. Fraktál, s kterým jste začali, to znamená, to je ta soběpodobnost. Dá se konstruovat velmi jednoduše, opravdu je to jenom pár počítačových pravidel, a skládá se ze stále většího počtu stále menších struktur. To je taky důležité, čili ta jedna bublina, je tam, ta největší je tady jenom jedna, pak jsou tady menší, a čím, čím menší jsou, tím víc jich je. Jeden zajímavý aspekt, který bych vám rád ukázal, a to je, já jsem tam ukazoval na té přímce tu kochovu přímku, takzvanou té vlastně, t, t, ukazoval jsem tohle stádium. Kochová křivka vzniká následovně. Vezměme úsečku, teď se mi připomněl z Marečku, podejte mi péro, jak mu říkal ten profesor, máme úhel beta a, a, a Sovák říká, prosím, nemám. A, a, takže Vezměme, ne, máme úsečku, z té úsečky vysekneme prostřední část a skonstruujeme nad ní rovnoramený trojuhelník. A teď tohle to opakujeme pořád dál, čili teď máme tenhle ten, říká tomu generátor, na, na každé z těch částí uděláme úplně stejnou operaci a, a jedeme pořád dál. A když přeskočím od té kochovy, kochovy k, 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 úsečky, ke Kochově vločce uvidíte hned proč, tak ta vzniká z trojuhelníku běžného rovnostraného trojuhelníku a na každé té straně opakujeme ty operace, které jsme dělali na té kochově přímce. To znamená, vidíte sami, myslím, že to nemusím popisovat, prostě pořád jedete dál a dál. A ono to má jeden zajímavý aspekt. V té fraktální geometrii se říká, je otázka tak, jak dlouhé je pobřeží Anglie ne, že by Anglie byla nějaká specifická, ale má docela členité pobřeží, takže jak je dlouhé, protože ty iterace tady jednotlivé vás posouvají od tohohle jednoduchého obrazce k tomuhle zdánlivě složitému, ale ta plocha zůstává plus minus stejná, pouze se prodlužuje obvod toho obrazce. Čili Teď je otázka, jak je vlastně dlouhé pobřeží nějakého třeba ostrova členitého, tady je to Anglie. Podle Wikipedie plocha 130 tisíc kilometrů zhruba. No a jak k tomu dojdete? No tak vemete si nějakou mapu, vemete si měřítko a budete oměřovat ty hranice, které, které tam jsou. Vel, už logi, pardon, logicky je, že to závisí na tom měřítku. Když byste si chtěli obejít Anglii takhle, odtopovat s 40 cm chodidlem, tak byste naměřili samozřejmě logicky daleko víc, než když tam budete mít měřítko třeba 50 km. Takže nicméně Wikipedie udává asi 4400 km a zajímavé je, že ve fraktální geometrii to M je měřítko, L je délka a dá se odvodit takovýto, Vztah jednoduchý a z něho se dá uči, určit ta fraktální dimenze. To znamená, fraktální dimenze té kochovy křivky je 1,25, čili je to, je to prostě křivka nerovná a tím nepřímá ne a tím pádem má větší fraktální rozměr. No, stejný, stejnou metodu můžete nasadit a jak, jak říkám, pokud vás to zaujme, mrkněte se klidně na web někam. Eh, na fraktály Šerpinského koberec, to byl taky polský matematik, když rozdělíte čtverec na devět stejně, tři, tři krát tři, devět stejně velkých dílů a vyseknete ten prostřední a, a pokračujete dál, že jo, pokračujete, na počítači si to můžete dovolit, takže nakonec po pár iteracích máte takovýhle, takovýhle fraktál a ten má rozměr 1,89, čili není to plocha, ale už to skoro, skoro plocha je. A proč se vlastně tímhle tím taky věci zabývají? Existuje takzvaná Mengerova houba, což je šerpinského koberec aplikovaný na krychly. Vidíte tady náčrt několika iterací. A tenhle ten útvar má vlastně nekonečně malý objem, on je děravý, ne jak Emmental, protože Emmental není tak děravý, ale je velmi děravý, čili má nekonečně malý objem, ale má nekonečně velký povrch. No a pro chemika je tohleto ideální katalyzátor, protože když chcete, aby vám plyn reagoval s nějakou pevnou fází nebo s, s nějakým materiálem, tak potřebujete dostat toho plynu co nejvíc k tomu materiálu a něco takového by byl ideální katalyzátor. Mimochodem jsou pokusy o to konstruovat samozřejmě takovou mengerovou houbu, ne, na počítači to můžete udělat ad libitum, čili ne, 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 neomezeně dál, ale do jisté míry lze něco takového i vyrobit. No a tohle je, tohle je taky geometrický fraktál, vidíte, že se tím dají docela dobře modelovat nějaké větvičky jehličnanů, tohle je reálný fraktál, agregace částic omezenou difuzi, čili v nějakém roztoku sulfidu mědnatého elektro, vloží tam elektrody a ono se vám to začne difundovat a srážet a získáte takovýhle rostomilý, rostomilou strukturu. Ale fraktály máme i v přírodě, Brokolice je takový nejznámější nej fraktální objekt, protože když si z brokolice uloupnete třeba tuhletu, tuhletu větev a zvětšíte ji na původní obrázek. Ani tady vlastně nevíte, jestli to byl původně, byla celá brokolice nebo jenom její část. A když zase z té části vyloupnete další, tak zase a zvětšíte to, tak máte ne tak dokonalý fraktál jako za tě, u těch geometrických, ale a, a taky to nemůžete dělat libovolně dlouho, pak se nakonec dostanete na tuhletu jednu, jednu hlavičku a, a s tím už nic neuděláte. Ale chci jenom ukázat, že vlastně i stromy, jsou takové fraktály, protože když si, když si, tady ulomíte jednu, když si tady ulomíte jednu větev a zvětšíte ji do původního, původní velikosti, tak nevíte, jestli to je hlavní kmen s větvema, s větvičkama, ještě s menšíma větvičkama, takže to je, to je, pokud je o fraktály. Takže já doufám, že aspoň něco vám v hlavě utkví, že existuje taky fraktální geometrie, že jsou fraktály taky kolem nás a že je to takový zvláštní útvar, který, když si z něho vytáhnete část a zvětšíte ji, tak vypadá skoro stejně. No a teď e, něco k tomu chaosu. E, já jsem tady pořád mluvil o tom matematickém chaosu, o tom, že to je něco jiného než náhodnost vlastně termín podivný atraktor a v rámci chaosu zavedl americký meteorolog Edward Lorenz, který v roce 1963 s tehdejšími nedokonalými počítači si se rozhodl, že proskoumá, proč se vlastně tak často ta předpověď počasí liší. On si vyrobil, nebo utvořil si velmi jednoduchý matematický model, vyšel z toho, že když dáte, kdybyste na dvařič dali nějakou vodorovnou desku a zahřívali, takže se začne, začne, prostě kolem toho proudit vzduch a vytvoří se tam nějaké válce. To není teďka důležité. On vyrobil si počítačově velmi jednoduchý model, který měl simulovat chování atmosféry nad povrchem země. Ten model byl velmi primitivní, byly to tři velmi jednoduché diferenciální rovnice. A teď nevím, jestli už v matematice jste slyšeli nebo berete diferenciální rovnice, tak jsou to, máte rovnice klasické, lineární. Tyhle ty diferenciální rovnice Lorencovi, podstatná věc je, že oni jsou nelineární, to znamená, vyskytuje se tam, když to zjednoduším, kvadratický člen. A to je, ten, to je ta potvora, která najednou Lorencovi život hrozně zkomplikovala. On měl pomalý počítač a tak ho nechal běžet třeba tři dny, ale pak už mu to bylo blbý, tak to vypnul a, říkal si, a já budu pokračovat zítra ráno a zadal to, kam ten, kam ten, výpočet dospěl, zadal ty hodnoty, které, kterýma ten počítač skončil, akorát, že je jednou zadal ne s přesností na šest desetinných míst, ale jenom na tři desetiná místa. A zjistil, že tenhle ten jednoduchý systém je velmi citlivý, přímo extrémně citlivý na přesnost zadání vstupních údajů. Čili jedna z důležitých vlastností chaotických systémů, těch složitých, je takzvaná citlivost na poruchy nebo na, na zadání, Eh, zadání počátečních podmínek. A tady jsou vlastně dvě časové řady. Tady je na, na téhle ose čas, a tady je nějaký parametr z té Lorencovi eh, jednoduché matematické soustavy, z toho modelu. A, on, eh, a tady vidíte, že když změníme vstupní zadání o jedničku na pátém desetinném místě, tak ten systém prostě počítáte pořád, lezou vám z toho úplně stejné hodnoty a najednou se vám to totálně rozběhne a máte úplně jiné výsledky. A mohu vás ujistit, že kdybyste zadali ten, ty počáteční hodnoty třeba s přesností o jedničku na 20. desetinném místě a tak dále, tak vždycky to u těchto chaotických systémů skončí tím, že po jisté době se ten výpočet rozběhne, ty výpočty se budou lišit. Čili to je takzvaná citlivost na, na, počáteční podmínky. No a t, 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 ten Lorencův systém se dá znázornit tímhletím atraktorem, vy už jste ho tam jednou viděli, není to takové monstrum jako ty třírozměrné, jak jsem vám tam ukazoval, říká se mu motýlí křídla, tady jsou trajektorie v tom, v tom atraktoru. Můžete si představit, ten systém se v čase vyvíjí, takže běhá z toho jednoho křídla do druhého. Zajímavé je, že se nikdy neopakuje. Jo, protože vy nejste schopni zadat do toho počítače opakovaně přesnost s nekonečnou přesností, čili vždycky po určité chvíli, jak jste tam viděli, když se když jsme pustili, nebo když jsem pustil do toho vodního systému ten, ten plyn, tak ono to chvilku trvá, než se to takzvaně usadí. Tak to, to, to je vždycky tady taky. Ten atraktor je to taky z, z výrazu atrahovat, to znamená přitahovat něco. Po nějaké přechodové době ten systém je někde tady. Je to taky trochu to Cimrmenovské tady všude seděl. On Ten obrkoloděj tady všude je, ale my nevíme přesně kde a nevíme přesně, jak se, jak se ta, ta celá soustava bude vyvíjet? Takže, co je to atraktor? Už jsem to tady naznačil. Atraktor je stav, do kterého nějaký složitý dynamický systém po se usadí a ten, ukazoval jsem vám vlastně atraktory, které byly velmi komplikované, jejich struktura je ta fraktální, to znamená, jsou složeny z velmi komplikovaných geometrických struktur, ale vlastně atraktor, jakýkoliv atraktor, může být taky velmi jednoduchý. Když si představíte kiva, k, k, hodiny s kivadlem, které jsou buďto poháněny natahováním té, té šňůry se závažím, anebo tam může být pružina. Že jo? A když máte hodiny s kivadlem, které nejsou natažené a rozhoupáte to kivadlo, a e, tak ono se vlastně nakonec zastaví v jednom bodě. A když, když byste si ten pohyb toho rozhoupaného kivadla. E, jak říkáme střením, protože nebude se kmitat věčně, samozřejmě, tak kdybyste si to znázornili v souřadnicích poloha toho kvadla a rychlost, to si asi dovedete představit, x, osa XY, tak atraktorem tohohle systému je bod, to znamená, to je ten bod, kde, ten, kde to kvadlo skončí polohově a rychlost má nulu. Když, když budete mít periodický pohyb, či když to kivadlo budete mít na ty hodiny, budete mít natažené a teď to bude tik-tak, tik-tak, tak zase ve stejných souřadnicích poloha versus rychlost dá se ukázat, že atraktorem je, je kružnice v tom systému XY a kdybyste měli dvě spřažená vadla, pak se dá ukázat, že atraktorem, čili plochou, na které se celá ta soustava pohybuje, je povrch plavacího kruhu nebo pneumatiky, nebo čeho chcete. Tak. Čili podivný atraktor je složitá struktura s fraktální dimenzí, tady vlastně mám jenom ukázáno to, co o čem jsem mluvil, to znamená, atraktorem může být bod, proto kivadlo střením, kivadlo s pohonem, to je ta kružnice, povrch pneumatiky a jakýkoliv podivný atraktor, čili ten, který vykazuje chaotické chování, má neceločí, neceločíselnou dimenzi. Jinak atraktory nemusí mít jenom rozměr dvě a půl, nebo mohou být taky v šesti, sedmi rozměrných soustavách, které už si nedovedeme představit. Takže tomu atraktoru se říká jednak motýlí křídla, tomu Lorencovu, protože tak vypadá a ono se taky říká, že když Atmosféra je tak citlivá, že když motýl mávne křídlem nad Pekingem, takže to vzbudí tornádo, počas se to vyvolá tornádo v Texasu. Je to samozřejmě přehnané, ale ukazuje to tu citlivost atmosféry na, na jakékoliv změny podmínek. Jinak mimochodem prstence Saturnu vypadají velmi podobně jako ten, jako ten Lorencův atraktor, ta struktura. Ony jsou uspořádány tak, že mají vlastně fraktální strukturu. Důvody bych tady teďka nerozebíral. No, já mám rád teorii Velkého třesku, seriál, myslím, že ho všichni nebo většina z vás dobře zná, takže tam, tam je taky bezvadný bezvadná story o tom, tady si to přečtete, že jo, jak se Sheldon chtěl ostříhat, ale chtěl být ostříhan, neměl na to návod, který mu kdysi máma vyhotovila a Penny ho přesvědčila, že je ho dobře ostříhano, a pak mu zajela zajela do, do vlasů blbě a Sheldon byl totálně z toho na větví, čili on vlastně reaguje na poruchu v systému. Ještě jeden film, existuje film, který se jmenuje Teorie chaosu. Zase ten hlavní hrdina má všechno rozplánované, vždycky to takhle funguje, a jeden den má 15 minutové spoždění, či to je ta porucha. No a ten chlap se z toho málem zblázní. Takže to je, to je jenom chaos ve filmu. No a ještě bych řekl, že. Vědci dneska považují za revoluce ve 20. století nejenom dvě ty uznávané fyzikální revoluce, to víte, teorie relativity a kvantová mechanika, ale přiklánějí se k tomu, že by tou revolucí mohla být taky třetí teorie chaosu. Docela smutné je, že všechny tři ty revoluce nebo ty, ty teorie vyznačují meze našeho poznávání. Teorie relativity nám říká, že přes Rychlost světla ve váku nic nejde, čili horní mez přenosu. Kvantová mechanika zase určuje dolní mez velikosti interakcí částic mezi systémy. Je to dáno plankovou konstantou. No a teorie chaosu taky bohužel nám říká, že naše přesnější předpověď chování je mnohdy velmi jednoduchých systémů, ale chaoticky se chovajících v dalším časovém horizontu není možná. Tak... Ne, nevím, jestli jste si z toho něco zapamatovali, ale prosím, podivné atraktory, chaos, fraktály a fraktální geometrie je to docela zábavná věc, opravdu. Mohu doporučit i pro případné studium, i když znám matematiky, kteří moc neholdujou. No, chaos politice, to je, to je pár bodů, které bych tady ale velmi rychle zmínil. Takže opravdu jsem nešel do politiky kvůli tomu, že jsem se zabýval chaosem, ale zpětně vidím, jak to, jak to v politice s chaosem a v médiích je. Že tohle jsou nějaké titulky, náhodně vybrané z médií, chaos, chaos. Tadyhle jsem přidal jeden velmi aktuální, někdy předevčírem čínský prezident Xi Jinping řekl komickou věc, že v Hongkongu, který Číňani vlastně ovládli, přešli od chaosu k vládnutí. No tak já bych si, já bych si vládnutí v Hongkongu představoval úplně jinak, ale je to čerstvá informace. To, co je opravdu problém, a vy se s tím určitě setkáváte také velmi často, je využívání toho informačního chaosu. To není ten IT chaos, ale opravdu chaos v informacích. Někdo vám něco řekne, vy tomu buď věříte, nebo nevěříte. Využívání, řekl bych, zneužívání k politickým cílům. Znáte určitě pojem fake news, já jsem si zažil v kampani úžasnou věc v vozovkách, řetězové maily, kdy před druhým kolem volby mě volali moji podporovatele zvenku a říkali, Ježíš Mariák, máme vysvětlit našim rodičům nebo babičce, že jim nevemete penzi, protože babička za nima přišla, i drahoše volit nebude, protože když bude zvolený, tak všem duchodcům se bere penzi. A bylo to zajímavé, protože ten, ten kluk mi říkal, hele, já jim to nemůžu vysvětlit, já jim říkám, že prezident penzi nedává, tak ji nemůže vzít, prostě přesto nejel vak. to byla taková ta máňa, máňa z kulového blesku, jestli znáte, že jak tam byla v té skříně, říkám, to říkala máňa a ta má vždycky pravdu, že, takže, Dezinformační weby, no tak o tom taky jistě víte. Nové Facebookové skupiny, že jo? Dneska si může Facebookovou skupinu založit kdokoliv a dělá to taky řada dezinformátorů, nebo mají, mají zajímavé v uvozovkách dezinformační blogy. Témata můžou být, jak letadla nás práškujou, že jo? Protože ty kondenzační čáry za letadlem, to není, to není žádná kondenzační čára, to jsou chemtrails, to jsou, jak nás práškujou, aby nám vymili mozek že jo, na nájezdy uprchlíků, falšování voleb a tak dále. No, e, e, řekněme si něco jenom heslovitě k strategii toho našeho, já to nazývám, protivníkem, to jsou lidé, kteří jsou proti, pro, pro mě protivníci, tak ideální je, vytvořím si nějakého nepřítele, to je Evropská unie, uprchlíci, pražská kavárna, elity, že jo, vzdělaní lidi, to je nejhorší, protože ti ti nám tady pořád chtějí něco říkat a není to pravda. Mimochodem, jeden z velkých problémů, který si ani neuvědomujeme, je ovládnutí tištěných médií některými lidmi se záměrem, aby podporovali jejich politické cíle. V těch tradičních médiích ještě existovali ti takový tradiční opinion lídři, já ještě pamatuju, tak není to tak dávno, co se daly sloupky v některých novinách, včetně lidových novin a tak dále číst. Dneska jak víme, jsou to babišovi, babišovi plátky a takový ti tradiční opinlinži novináři, kteří komentovali zasvěceně nějaké dění, taky jste to nemuseli brát jako úplnou úplně správné. Mohli jste s tím souhlasit nebo ne? No dneska, dneska o, ti, ti magnáti ovládli média, zdehonestovali kde koho a nakonec ty alternativní komunikační kanály, to je dneska úžasný, úžasná věc pro dezinformace. Mám to ještě na dalším slajdu. Jinak, jak jsem tady zmiňoval, aktivizace seniorů dezinformačními maily, nevím, možná máte nějakou zkušenost třeba s vaší babičkou nebo s dědou, ale cílené dezinformace posílané dneska na seniory, kteří jsou už počítačově gramotní natolik, že jsou si schopni přečíst ten mail, tak to je, to je velmi závažné téma. No a to, co je taky závažné a s čím třeba pan současný prezident rád pracuje, to, to, jsou, to jsme my a to jsou oni. Teda v jeho podání my, to jsme my tady na hradě a my, který to myslíme s národem dobře, a oni jsou ti, kteří. Vidíte je a podívejte se, ať je to fialová vláda, ať je to taková vláda nebo maková vláda. Takže to my versus oni je velmi nebezpečné dělení společnosti, ale bohužel ta společnost rozdělena je. Mimochodem, Jenom abyste si uvědomili ty alternativ, alternativní komunikační kanály, weby dezinformační, počítám mezi něj parlamentní listy, v České republice je jich možná už víc než 50, Oni mají, ty, ty, weby mají denní dosah 3 miliony schlédnutí. čili když si občas přečtete v novinách něco, líbí se vám to, nelíbí, tak ale to, ten dopad je naprosto minimální. Řetězové maily taky, při nasazení opravdu profesionálním denní dosah několik milionů. Facebookové skupiny dneska najdete na Facebooku, možná už to je zase staré číslo. Stovky skupin s denním dosahem, zase přes několik milionů lidí. No a ti noví opinion lídři, že jo, to jsou ti antivaxeři a, a, a já nevím, prostě kterým věří nakonec určitá část populace, protože oni to do nich rvou, ty informace svoje pomocí sociálních sítí, tak na Facebooku jich je, jich je obrovská nebo narůstající množství. Taktika na, našeho proti, protivníka. Zaprvé za prvé zahltit internet polopravdami, to znamená, podívejte se, jak nám škodí Evropská unie a vláda, teď, teď babiš, že vláda se stará jen o Ukrajince. Vyvolávání strachu, Ukrajinci, homosexuálové, prostě všechno, bojte se, bojte se, oni sem vtrhnou, oni nás převálcují, jich tady za chvilku bude víc než nás a tak dále. Mr mistr, pan Okamura, ve vytváření jednoduchých polopravd, možná, když ho sledujete ve zprávách, tak zařídíme, prosadíme, už jsme to říkali, my jsme jediní, kteří to můžou dělat, nikdo, nikdo to doposud neřekne, my, tedy míněnou SPD, takže to je, to je taky velmi zajímavý aspekt. No a k té takci se protivníka taky patří samozřejmě zajistit svým politikům ten mediální a internetový dosah, to znamená, proto se kupují Mladé fronty dnes, nebo kupovali Lidové noviny a tak dále. Takže když bych to schrnul, tak velmi důležitá je mediální gramotnost populace. Když se znám situaci ve Finsku nebo v pobaltských státech, tam se Tohle to vyučuje na školách, ale ne jako samotný, samostatný předmět. Každý učitel, každý profesor vám má možnost v tom svém předmětu něco říct k té mediální gramotnosti. Vy, vy to pravděpodobně nepotřebujete, nebo vy jste v situaci, kdy jste schopni vyhledávat věci, už i analyzovat, srovnávat, ale třeba generace vašich prarodičů a tak ti, tedy ti, moje generace, ti jsou na tom mnohdy docela špatně. No a e, jsme na konci. Ještě kolik to asi měsíčně stojí, tahle, tahle legrace, tak tady máte, máte hrubý odhad, ne můj, ale kvalifikovaný e, ročně. Jenom takováhle aktivita, to jsou stovky milionů korun, čili není to zrovna levná věc. No a co se proti tomu dá dělat, tady jsou ty žlutě žlutá hesla, vidět, porozumět, uvědomit si, identifikovat, komunikovat, vzdělávat a, a tak dále. To, co já považuji za velmi důležité a to, co už jsem tam zdůraznil, to dělení na my versus oni. A druhá, všechno nelze vysvětlit jenom fakty. Víte, jako bývalý vědec, já jsem vždycky alergický na něco, na věty typu věci zjistili. A teď se zjistilo, že škodí vajíčka, škodí sádlo, pak najednou se zjistilo, že už to není tak, ale uvědomme si všichni, dámy a pánové, že i věda může zjistit něco, co je na úrovni jejich možností a že musíme připustit, že něco se změní. Třeba za 10 let, za 20 let. Asi se nezmění to, že strukturální biologie přistupuje třeba nebo, nebo takové vědy, které se zabývají testování léčiv, přípravu léčiv a tak dále. Tam se samozřejmě něco změní, budou vymyšleny nové léky, ale ty metody, které se používají, jsou vědecké v tom slova smyslu, že jsou objektivní. Ale na druhé straně, jak říkám, my versus oni, neříkejte nikdy babičce nebo rodičům, hele, babi, ty seš úplně natvrdlá, nech si to pro sebe. Zkuste jí to vysvětlit v Lídně, protože jinak ji pasujete přesně do té role, Oni. No, a já jsem slíbil poslední slide, optimistický. Nazval jsem ho chaotickým chováním ke zdraví. Vrátím se ještě k těm podivným atraktorům a k těm nelinárním systémům, k těm zdánlivě velmi složitým, ale systémům, které mohou mít velmi jednoduchou podstatu. Konstatuju, že výsledkem chová, nebo důsledkem chování spousty takovýchhle složitých systémů je paradoxně jejich stabilita. Když totiž máme kivadlo u, u, u hodin, takový to je běžný lineární systém jed, jednoduchý, tak vy ho můžete třeba jedním impulzem vyhodit úplně z toho závěsu, nebo ho můžete zlomit, nebo zatímco, kdy, když by to kivadlo bylo součástí toho chaotického nelineárního systému, tak by se při stejném impulzu vždycky vrátilo někam na tu složitou strukturu, na ten atraktor, jak, jak jsem vám ukazoval. No a konstatování není moje, je to převzato z medicíny. Naše organismy musí reagovat pořád na nějaké změny, že vyběhnete schody, rozbuší se vám srdce, zadýcháte se a tak dále. Kdyby byl tep našeho srdce, rytmus dechu nebo ty ostatní rytmy biologické v našem organismu striktně periodické, tak by vás každý, každé vyhození z toho rytmu by vás kompletně zničilo. Ta vaše, myslím, vaše odolnost by byla opravdu vůči takovýmto poruchám minimální. Zatímco to, co vědci zjistili, zjistili to na současné úrovni poznání, potrhuji, je, že vlastně obrazem rytmu zdravého srdce, když si ho vynesete do příslušných, příslušných souřadnic, tak zjistíte, že obrazem rytmu zdravého srdce je podivný atraktor, čili ta složitá struktura, zatímco, když byste tam měli jenom ten periodický rytmus, tak to může ukazovat na nějakou insuficienci, čili na nějakou poruchu srdce, paradoxně. Teď nemluvím o tom, že existují srdeční arytmie a tak dále. Takže tím schrnuji, ve fyziologii lidského těla můžeme chaos chápat jako projev zdravě fungujícího organismu. Takže až někomu řeknete, že je chaotik, tak možná, on, pokud si vzpomene na Drahošovu přednášku, řekne, já jsem vlastně zdravý, protože když mě říkají, že jsem chaotik. Tak dámy a pánové, myslím, že, myslím, že je to vše, co jsem vám chtěl sdělit. Omlouvám se, že jsem trochu překročil čas, ale vzem k tomu, že myslím, pan Tabery nedorazil, tak já nikam v tuto chvíli nespěchám, ale vy už toho musíte mít za dnešek dost. A máte, a máte ještě, jak jsem slyšel, maturitní ples. Takže, takže vám moc děkuju za pozornost.